Ahoj, já vás zdravím. V dnešním videu vám ukážu košily od norské firmy Helly Hansen. Tahle ta košile by mohla vyhovovat většině lidí, kteří nemají rádi takový ty chlupatý, teplý košile. Tohle to je z pracovní řady produktů od Helly Hansenu. Je to košilka z pevného tvrdého materiálu. Dobrý střih, dobrá dílka. Jsou i jiný barvy, jiný velikosti. Myslím si, že to uspokojí dost lidí. Myslím si, že tahle košile by mohla zajmout spousty lidí, kteří nemají rádi takový ty rádoby přezdoben moderní košile a hledají spíš klasiku s dobrým atrošem. Jsou tady zesílen lokty, což je super, tam většinou košile dostávali zabrat. Dvě kapsy na hrudi a víceméně jinak je to úplně obyčejná košilka až na ten matroš, který je hodně dobrý, silný. Nikde to neuvádí, ale mám vyzkoušeno, že komáři to hodně těžko prokousávají, spíš vůbec to neprokousnou. Takže to je z řady pracovního vybavení nebo pracovního oblečení od Helly Hansenu a ještě k té řadě pracovního oblečení se budou v dalších videích vracet.